Čus lidi, já se zdravím u nového videa. Dneska tu máme recenzi na figurku od Neky, Jasona Voorheese z filmu Pátek 13. čtvrtý díl. A dle mého názoru je to celkem skvěle zpracovaná figurka. A nevyšel sám, vyšla i jeho Battle Damage verze. Takže je vážně výborný, přišel i s vybavením. Takže měl za výbavu mačetu a tento kuchyňský nůž. Ještě si zakrvený. No a vyšel teda i s tou Battle Damage verzí. A ta Battle Damage verze vlastně to má ty Jasona, který má naseknutou hlavu, ale o tom se ještě něco povíme. Jinak, tohle Jason, jak jsem říkal, je to opravdu skvělá figurka, detailně zpracovaná. Hlavně jako fakt s tím Jasonovou obličejem pod maskou, tam si Neka s tím fakt vyhrála. Takže jako za to si fakt zaslouží potlesk, protože je to opravdu úžasně zpracované. A figurka celá taková samotná je vážně detailní. Podíváme se na obal. To já si nenechám celé obaly, nechám si jenom tyhle ty papíry. Víc vlastně Pátek 13. popisky. Zde můžete vidět Battle Damage verzi, ta vlastně u sebe měla i sekiru. Ale bez masky vám ho tu neukážou, to si musíte zkouknout spíš v nějaké recenzi na YouTube, i když americké, protože žádný Čech na Jasona review netočil. No a ty máte krásný obrázek na obale. Takže je to celkem hustý, hustý obal. A teď už jdeme na samotnou figurku. Vidíte, figurka, jak jsem říkal, úplně úžasná. Jason je jinak oproti jiným lidským figurkám, například takový Dutch nebo Rambo, je jako fakt vyšší o kousek. Pořád menší než Predator. A rozhodně bych vám ho doporučil, pokud jste fanoušci Jasona. Není o něj krize, na Comics Point toho mají celkem dost. Mají tam tuto verzi, tu by tam ještě měli. Battle Damage tam je a ještě Battle Damage ze 3. partu. Tak teda. Jason, určitě všichni znáte, víte o něm všechno, že jako dítě se utopil v tom jezeře a tohle v první epizodě vraždila jeho matka, ale od druhé epizody se nám tam objevil samotný Jason, ale s pytlem na hlavě, až od 3. dílu má tuto masku. Podle mě je ale mnohem lepší Freddy, jako dle mého názoru je lepší Freddy, je i vtipnej a tohle. Jason taky ujde, ale prostě ani se u toho nezasmějete, Jason je spíš hororová mlátička. Ale taky ujde, je to taky jedna z mých oblíbených hororových postav, i když Freddy jako lepší. No a co ještě říct? Podíváme se tady na detaily. Podíváme se na jeho zpracovanou masku. Můžete vidět, krásně zpracované. Opravdu nádherné. Můžete vidět skrvavenou hlavu prostě. Ve 3. díle mu na konci, myslím, takhle nasekli tu hlavu. Takže potom vám ještě ukážu, k čemu je ten nožík. Určitě už vám to došlo. Je plešatý. Od 3. filmu vlastně začal být plešatý, protože ve 2 měl ještě vlasy, ale já jsem to neviděl přesně celý, takže se mi teď nevybavuje, jak vlastně přišel o vlasy. Má svou mačetu, se kterou zavraždil hromady lidí. A pak na něm už těch moc detailů není co hledat, jo? Spíše prostě ta figurka je úžasná sama o sobě. Detailů sice tu jako není moc co hledat, kromě obliče, ale kabát taky skvěle zpracovaný, můžete vidět ty ruce, prostě jak tu má ty žíly a tohle všechno. Můžete vidět prostě ty žíly, jak tu má. Má i takový hnusně prostě špinavý ruce, protože nevím, jestli by si to dalo říct, že Jason napůl zombie. Já nevím, abych to možná tak řekl. Napůl člověk, napůl zombie, protože on vlastně je takovej prostě toho hodně vydrží, nedá se jen tak zabít. Oproti třeba, nevím. Když byste takového nějakého týpka praštili, já nevím, kladivem po hlavě, tak ho to může i zabít, ale tohle to nezabije. Podívali bychom se mu pod masku. Ano,
To je určitě na co všichni čekáte. Jasonův ksicht pod maskou. Maska jde sundat celkem lehce, i nandat a teď se na tu hlavu podíváme. Takže až se to zaostří. Jestli se to vůbec zaostří. Že by se to ale zaostřit mohlo. No nic, každopádně vidíte prostě Jasonův hnusně šeredný ksicht, se kterým si Neka dost vyhrála, ale bohužel teď to nevidíte, protože ten sraj, se kterým to točím, se nechce zaostřit. Jo, už. Super. Takže vidíte opravdu, jako Neka se s tím vyhrála, prostě vidíte úplně takový zahlej rypák, prostě naseklá hlava. Oko má prostě, ty vidíte posazený, no výš než druhý. Krev na hlavě, úplně taková krvavá hlava, vidíte tu díru. A vidíte prostě tady úplně takovou vrastčitou držku a zde to nemá. Ve třetím díle ještě takhle úplně s ohavenou tvář neměl. Ve třetím díle měl právě tvář ještě docela čistou. Na videu tom, jak úplně vidím ten rozdíl, když se na něj kouknu v reálu a jak na videu, to je úplně rozdíl, protože na videu neuvidíte prostě plnou tu kvalitu toho obličeje. To musíte vidět naživo, musíte si to koupit, abyste fakt uviděli kvalitu té propracovanosti. Já když jsem to viděl na různých videích, prostě jsem si říkal, jo, celkem to udělal, jakmile jsem mu tu masku sundal z obalu, prostě jak jsem ho vybal to Jasona, tak prostě ten obličej byl ještě propracovanější, než jsem čekal, jo. Jinak, co se týče Jasonovy masky, tady klej máme. Teď se můžete kouknout pohled z Jasonovy masky. Maska celkem propracovaná. Ty provázky jsou na tomto principu, jsou zapojené v takových dírkách, na takových knoflíkách, takže je taková malá možnost, že by se z toho měl vypojit. A teď ten nožík, který by mu měl jít do hlavy. I když, co jsem viděl na videích, nikomu to tam nedrželo. On by mu měl jít takhle do hlavy jakoby dát, ale ne, prostě nechci tam držet a já mu ho tam nechci zarážet. Jako... Ne, já prostě nechci si tu figurku nějak poškodit, jo, já mu to tam nechci zarážet. Takže masku mu dáme zpátky. Opravdu lehce, jde tam opravdu lehce nasadit. Tak. Jason opět se svou maskou. Tak, ohebnost tu snad ani ukazovat nemusím, ohebnost je úplně výborná. Prostě klouby jako u klasické figurky Neka máte v ramenech, v loktech, zápěstí v pase se dá ojebat v hlavě, v nohách, v kolenech, v chodidlech, prostě ohebnost je tam dost. I když jako Jason se ani v tom filmu tak moc neohyboval, jemu stačí takováhle pohodová póza. Teď to ani nevidíte moc, jako by měl v ruce tu mačetu, ale. A verdikt, teda závěrečný k této figurce. Prostě bomba, kupte si tu figurku, jestli máte rádi filmy Pátek 13. Rozhodně do té figurky jděte, je to dobrá figurka. A rozhodně podle mě stačí takhle jeden Jason, než třeba hromada Jasonů. Jako, třeba každý člověk sbírá něco, já třeba sbírám figurky Ramba, mám tam 2x Ramba ve vitríně a je mi no ještě má vycházet třetí figurka Ramba, to chci taky kupovat. Že Rambo je můj oblíbený film, já to chci všechno. Ale prostě tenhle Jason mi stačí jednou, to samý i Dutch, toho mám taky jenom jednou a stačí mi. Predátorů tam mám celkem dost, ale už jsem s nima skončil. No a Terminátora tam mám každého jenom jednou, mám tam jenom T800 a T1000, taky každého jenom jednou. Jediný figurky, který sbírám jako víckrát, je fakt jenom ten Rambo, protože to moje hodně oblíbená filmová série a každá figurka, která z toho vyjde, tu prostě si koupím. A jinak teda, figurka skvělá, určitě do ní jděte, pokud máte rádi Pátek 13. A takže jenom z tohle review, doufám, že se vám líbilo a já se s vámi loučím, tak čus.